je pro vás, co jste nás opustili, ať jste byli odkudkoliv na světě. Nezáleží na větě, na počtu slov, na umění věčnosti a věčné nevědomosti. Nezáleží na tom, kdo si co myslí. Dobrý, ještě. Vlastně, jak zemřít? Ptáme se. Za prvý proč? Za druhý kdy? Za třetí jak? Za čtvrtý či vinou? Za pátý kdyby? Ale není to jedno? Je. Je to smrt a ta se neptá. Jen tiž šeptá odpověď. Ende. Dobrou noc.